Nyní se podíváme za hodnocením týmů třetí třídy okresu Brno-Venkov, kde hrají Sokolové z Drásova a Chučic a SK Moravské Kmínce. Začneme v Drásově. V prvním kole se nehrálo, druhé pro Drásov bylo smutné, protože s Bčkem Zbíšova prohráli na půdě soupeře 4-0. Branky Zbíšova dali Hron 3 a Šmíd. Ve třetím nastoupili doma s týmem Zakřan a vyhráli ho 2-1, když o branky se podělili Šen a Šašek v dresu domácích a za hosty skóroval Záruba. Ve čtvrtém zajížděli do Deblína pro 3 body za vítězství 3-4. Branky domácích vsítili Lunda 2 a Vinč. Za Drásov se trefili mezi tyče Urbánek, Šašek a Koláček a jedna byla vlastní. V pátém kole doma hostili Chučice, toto utkání sledujeme na obrazovce a remizovali s nimi 2-2. Branky domácích střelili Svoboda a Urbánek, za hosty byl dvakrát úspěšný Kolář. V šestém kole na domácím trávníku rozdrtili Dolní Loučky 8-0, když o branky se rozdělili Svoboda 5, loni hrával za FC Kuřim, Šén, Urbánek a Šašek. V sedmém kole doma porazili Troubsko 2-1, když branky Drásova sítili Šén a Svoboda a za hosty se trefil Michna. V osmém kole hrál opět doma, tentokrát s Řeznovicemi a porazil je také 2-1, když branky Drásova sítili Svoboda a Urbánek, za hosty byl úspěšný Drbola. V devátém kole opět doma remizovali se Střelicemi 2-2, za domácí branky stříleli Svoboda a Šašek, za hosty Liška a Weinstein. V tomto tvrdém utkání rozhodčí udělil 9 žlutých karet, hostující Trnka pro červenou dokonce musel opustit hrací plochu dříve, než rozhodčí utkání ukončil. V desátém kole Drásov jel pro 3 body za vítězství 1-3 do Kupařovic. Obranky se podělili Schoř za domácí, za hosty Svoboda Jiří se trefil 3krát. V 11. kole vyhrál doma 2-0 se zastávkou, branky střelili Šén a Svoboda. Ve 12. kole vyhráli v Moravských Kmínicích 2-6. Branky střelili Obolt a Kolář za domácí, za hosty Drásova Šén, Svoboda po dvou, Urbánek a Koláček po jedné. Ve 13. kole doma remizovali s Ivančicemi 3-3. Branky domácích dali Svoboda, Urbánek a Klouda. Za hosty se trefili Pátek, Hlavinka a Šípe. V posledním, na podzim odehraném utkání Dráso vyhrál nad Zbíšovem. Jednu branku sítil Urbánek, jedna byla vlastní. Dobrý den! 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 Dobrý den!